Nejhorší moje vlastnost je, a to mi říkají všichni, že já nevím, jestli je to nejhorší nebo nejlepší, že zapomínám na křivdy, co mi kdo v životě učinil. Já si pamatuju jenom to dobré, co mi kdo dobrého učinil. Dost jsem zranitelný přes soucit. Já to o sobě vím. Já to o sobě vím, ale občas se mi stane, že nějakému soucitu podlehnu, ale nebudu to dělat ani v pozici prezidenta, nakonec nedělám to už ani tak dnes jako třeba před 15-20 lety. Takže to je moje taková achilová pata, ale vím o ní a umím s ním bojovat. Někdy reaguji příliš emocionálně a rychleji mluvím, než myslím, ale v posledních letech na tom tvrdě pracuju. Nejtěžší je pro mě, že bývám někdy příliš velký diplomat. Mám mnoho hrozných vlastností. Ta nejhorší pro můj tým je to, že si strašně často sedám do čokoládových bonbónů v autě. To bylo strašný. Poprvé Martin Veselovský, takový těžký moderátor, a já jsem byl tak plný těch bonbónů, takhle pošatek, že to vypadalo jako a tak dále. Čokoládový bonbóny, že se do nich sedám. Druhá vlastnost, která mou velkou chybou, je urputnost. Já tím strašně trizním svý okolí. A třetí je vášeň. Já když do něčeho jdu, tak jdu do toho jako bez hlavy a pak máchám rukama a lidi říkají, že jste nějaký moc vášnivý. Myslím, že to je paličatost. Jsem taky měkosrdcatý, což možná by prezident neměl být. A moje manželka mě nemá ráda za to, že nechávám věci tak jako pobytě. Takže když si otevřu třeba pivo, tak nechám někde ten špunt nebo tu zátku od piva. A zatím mě ještě stále za dobu našeho manželství nenaučila, abych to vyhodil vždycky do koše, ale já jí slibuju, že se polepší. Říká se, že každý chlap je ješitný. Já myslím, že to neplatí jenom pro muže, ale i pro dámy. Tak člověk občas bojuje se svojí ješitností, ať už se promítá do té paličatosti nebo do jiných aspektů. Takže jsem si toho taky vědom, ale dělám, co mohu.